To, tak já jdu na nějaký pravidla. Já jsem tady sepsala 13, nebo respektive 12 plus jedno pravidlo. 13. je zlaté, takzvané. Základní pravidla, které používat, když plánujete. Pravidlo maximálně 3 úkolů na den. Já už jsem to trošinku zmiňovala, když si tam naplánujete prostě 15 úkolů a uděláte jich 10, tak s jakým pocitem se na to večer podíváte. Jo, podíváte se na to a řeknete si, ty jo, já jsem jako nic nestihla. A jako nevidíte těch 10 udělaných hotových úkolů, vidíte těch 5, které udělané nejsou. Jo. To právě nechcem. My chceme mít hotový všechny, které byly důležité. Je lepší naplánovat si klidně jeden, pokud je to nějaký velký časově náročný úkol, tak si tam dejte jenom ten jeden a mějte pocit, že jste ho udělali, že jste to, co jste řekli, udělali. To je tím cílem. Psychika totiž hraje roli samozřejmě nejenom v plánování. A jak jsem zmiňovala, my potřebujeme docílit toho, aby vás to plánování motivovalo k nějaký další aktivitě a ne aby vás demotivovalo v tom, co vlastně všechno nestíháte. Navíc taková ještě ta myšlenka toho, jako selhal jsem, protože jsem neudělal ten plán. Jo, ono tam ta psychika hraje roli. Zase jsem špatný a už jedete v krásném křečkovém kolečku. Jo, teď já to stejně nemá smysl plánovat, teď já to stejně neumím a jedete. To nepotřebujeme. Potřebujeme ten opak. Jo, to je dobrý. Dobrý, stihla jsem to, co jsem chtěla. Super, tak si tam zítra dám další. A zase jsem to stihla. Jo, dobrý. To nevadí, že to byl jenom jeden. Jo, vždycky, když vám zbyde nějaký čas v tom dni, tak si vždycky můžete přidat. To určitě nějaký záložní seznam úkolů bude nekonečně dlouhý. Tak, pravidlo číslo 2. Velké úkoly rozdělte na menší. To je jako jasný pravidlo asi, ale je fajn si to připomenout. Není dobrý napsat si na seznam úkolů nebo na plán toho dne, že mám udělat stěhování kanceláří, jo, projekt stěhování kanceláří. To nevím, co mám udělat. Jo. Musím si tam napsat, no, tady mluvím dnešní moje akce, jo. Chystám stěhování kanceláří, ale nemůžu si tam napsat stěhování kanceláří, protože to bych přemýšlela na 10 úkolama. Napíšu si tam zavolat uklízečce. No. To je jednoduchý. Takže zkuste vždycky to rozdělit, napsat si tam malý úkoly a psát si tam jenom to, co je důležité. Já potom v tom online kurzu, který mám na blogu, mluvím hodně o strukturování, o té důležitosti a tohle je přesně ono. Jo, rozdělit si každý projekt na malý a do plánu si psát ty malý úkoly. Pravidlo číslo 3. Stanovte si aktuální priority. Jo, priorita není to samé, co hodnota. To jsem taky zjistila, že není úplně někdy jasný. Hodnoty jsou, to jsme teď asi se všichni krásně poučili, jaký jsou naše reální hodnoty. Jo, svoboda, mír a takový, to jsou ty věci, které se nemění. Priority se mění. Jo, priority se mění v průběhu života. Souvisí to samozřejmě v tom, v jaký jsme životní fázi, co se děje kolem nás a tak dále. Takže vždycky si stanovujte ty aktuální priority, to, co je pro vás aktuálně důležitý. A pozor, tady rovnou upozorním na priority ostatních lidí, což bývají kolegové, kteří nutně přiběhnou a nutně něco potřebují a teď se vás snaží přesvědčit, jak je to priorita pro vás a ona to pro vás třeba nemusí být priorita. No, pro vás to může být jenom pomoc někomu druhému. Ale k tomu se ještě pak dostaneme, já tam pak ještě na tohle téma mám pár bodů. Tak, další bod, pravidlo číslo 4. Plánujte každý den, vytvořte si návyk. To jsem tady zjistila, že s tím problém nemáte, ale je skutečně důležité, cokoliv chcete do svého života dostat, tak abyste vydrželi a vytvořili si z toho návyk. Jo. Říká se, že na návyk potřebujete 21 dní, já jsem dokonce tady někde četla, že až 66 dní je potřeba na vytvoření návyku, což je teda docela dramatický. A je pravda, že těch prvních minimálně 20 dní se musíte přemlouvat, když začínáte, takže myslím, že to asi není vaše situace, ale kdyby náhodou, nevzdávejte to, připomínejte si, proč to děláte každý den a vydržte, pak už se vám to stane automatem, bude to prostě o mnoho snazší a samozřejmě rychlejší. Tak, pravidlo číslo 5, to je důležité pravidlo. Počítejte s tím, že přijde i nějaký nečekaný úkol. Jo. Takže v každém plánu byste měli mít prostor na nějaký ad hoc věci. Samozřejmě, nejde to vždy přesně odhadnout, ale čím díl plánujete, tím víc jste schopni vyhodnotit, jaký úkoly nebo jaký množství úkolů a jaký čas zaberou, pokud prostě plánujete pravidelně. Takže mějte tam nějakou rezervu, nenechávejte si třeba, nebo nedávejte si věci hnedka za sebe, pokud třeba plánujete v kalendáři, no, píšete si bloky, to taky dobře funguje, psát si bloky,
Tak já jsem teďka nedávno absolvovala takový pokus na time trackingu, napsala jsem o tom i článek na blog a zjistila jsem, že si plánuju jeden meeting za druhým a zapomněla jsem si tam mezi nimi nechávat jako přestávky. Jo, takže jsem pak zjistila, že mám třetí meeting a nestihla jsem si dojít na záchod. Jo, to jsou takové jako amatérské chyby, které ale děláme možná trošku s tím přechodem na ten online svět, je to o to důležitější. Mějte v tom plánu vždycky nějakou díru, prosím vás, nějakou mezeru, ať se tam vejde i třeba nějaký nečekaný úkol. Pravidlo číslo 6. Trošku vysvětlím. To, plánujte aktivity na prostoje. Jo. Prostojům já říkám situace, kdy čekáte u lékaře. Třeba víte, že jdete k lékaři, víte, že budete sedět 20 minut v čekárně. To jsou takový plonkový časy, jo, nebo když cestujete hromadnou dopravou. Tohle jsou časy, kdy často jako jedeme pěkně prokrastinaci, jo, sociální média a už to jako sviští. Ale v tuhle dobu se dá dobře vyřešit nějaké věci, které vám zapadají do těch vašich priorit a do těch plánů. Jo. Takže když vím, že pojedu tramvají, tak si naplánuju telefonát s někým. Jo. Když budu čekat v čekárně, já třeba docela často si připravuju body na schůzky, jo, protože tam je klid, většinou tam nemůžete brát telefony, takže si to sepíšu, jo, mám ten bloček u sebe, tak si tam napíšu ty body. Je to takový jako klidných 20 minut, který vám krásně můžou vyplnit ten čas a nebudete si pak říkat, nebo nebude vám tam potom večer na tom Instagramu jako pípat to, že už jste vyčerpali všechen čas, jo. Jako se to stává mně třeba. Tak, zapisujte si stav a vývoj úkolů, odškrtávejte nebo prostě nějak to trackujte. Tohle je takový psychologický bodík, jo. Ten mozek, já jsem vám to trošinku nastínila, ten mozek prostě potřebuje motivaci, potřebuje vidět, že je dobrý a vnímá to často podvědomě, aniž bychom si to uvědomili. Tak odškrtávejte, jo, dávejte svýmu mozku signály, co všechno už jste dokázali a já ještě teda doporučuji nebát se si to jako nahlas říct, jo, si to jako říct, hele, tyjo, to je dobrý, já už prostě dneska je poledne, já už mám prostě půlku úkolu hotových, to je super, jo, dobrý. Občas se jako odměňte, ono to totiž opravdu strašně moc funguje. A vracím se třeba i k tomu to do today, jak jsem zmiňovala, když ty úkoly fakt přeškrtáte, tak na první pohled nádherně tomu mozku ukážete, že tohle je hotový, tohle není. A on si říká, jo, tyjo, tak už mám jako něco hotového. A jako máte motivaci zase pokračovat. Pravidlo číslo 8. Hlídejte si soukromé úkoly spolu s těmi pracovními. Já jsem to trošinku na začátku naznačila. Ten work-life balance úplně není o tom, že vám v pět upadne tuška a pak už neděláte nic do práce a až do 9 do rána. Jo? Protože pokud pracujete takhle, tak je to spíš asi to je takový přístup, který vás asi úplně jako ke štěstí nedovede. Jo? Prostě pokud děláte práci, která vás baví, tak málo kdy koukáte na hodinky, kolik jste nad tím strávili času. Ale důležitý je, že v určitý chvíli v životě jsou prioritou třeba soukromí úkoly, jo? Nebo prostě ty dva životy se prolínají, furt žijeme jeden život, furt jsme to my, máme rodiny, máme prostě svoje koníčky a potřebujeme mi čas na oboje. Proto já absolutně nedoporučuji udržovat si dva task listy, taky jsem to zkoušela, jo? Mít jako dva task listy separé, ten, co mám udělat jako pro domácnost a pro rodinu a tak dále a zvlášť ten pracovní. Co se pak stane, samozřejmě ten domácký někde založíte a vytáhnete ho za týden a zjistíte, co všechno jste neudělali. To znamená, zkuste se možná spíš to psát dohromady, pokud má dítě narozeniny a vy mu máte vyzvednout dort, tak si to prostě napište na ten task list, to je fakt důležitý, jo? Nemůžete zapomenout na to, že máte vyzvednout dort, no, protože to vás to dítě doma ukamenuje, že jo? Tak si to pište fakt na jeden seznam a vůbec se, nebo učte se nevnímat provinile, pokud jeden den máte víc soukromých úkolů na tom task listu, protože jindy zase máte víc těch pracovních. Tak to prostě je. No, stejně jako děláte občas přes časy, když je to potřeba, tak jsou chvíle v životě, kdy je potřeba hold prostě pracovat méně hodin. Tak aby to mělo být, samozřejmě, já neznám vaše šéfy a tak dále, může tam být nějaký různý překážky, ale myslím si, že tohle je opravdový work-life balance. Tak, pravidlo číslo 9. Používejte Eisenhowerovu matici. Nevím, jestli znáte. Stručně se zkusím popsat. Možná jste to už viděli v nějakých, já teda naposledně na vysoké škole, ale ono to fakt funguje. A důležitý, vlastně tato matice dělí úkoly nebo respektive nějaké činnosti na důležité a urgentní. Jo? Každý úkol, který se k vám dostane, může být buď víc nebo méně urgentní a víc nebo méně důležitý. Dělí teda ty úkoly na 4 do 4 kvadrantů.
Ten první, ta jednička, to jsou důležité a urgentní. To jsou úkoly, které v podstatě je potřeba udělat hned. Jo? To znamená, to je něco, co nepočká, je to na nás, musíme to udělat s nejvyšší prioritou a fakt to nemůžeme odkládat. To jsou často i takové úkoly, které tam právě přijdou ad hoc, jak jsem zmiňovala, mějte tam na ně tu rezervu, ale tohle prostě nepočká. Z vlastní zkušenosti můžu říct, že těchto je absolutní minimum. No, dobře to vyhodnoťte. Potom je kvadrant 2, což jsou důležité úkoly, ale nejsou urgentní. To znamená, nemusí být hotové dneska, pravděpodobně stačí, jo, přijde vám nějaký e-mail, který vyžaduje prostě delší aktivitu, napište si ho na seznam, vyhodnoťte, kam patří, jestli třeba zítra se k němu dostanete, pozítří, za týden, to je úplně jedno, naplánujte si to. Třetí kvadrant jsou méně důležité, ale urgentní. To jsou takové ty méně důležité věci, které, jakoby, řekněme, není tam pro vás nějaká ta vlastní důležitost, ta vlastní priorita, ale bohužel jako už nepočkají, už mají nějaký termín. Tak ty zkuste delegovat. Vždycky se tady, když se tady o tomhle tom bavím s lidma kolem sebe, tak mi říkají, no já nemám jako na koho delegovat, že jo? Já nemám žádný podřízený, komu to mám jako dát. Jo? Tak ono není potřeba delegovat jenom na podřízený. Občas se dá delegovat na kolegy třeba, když to umíte chytře. A samozřejmě na různý jako jiný lidi kolem sebe, jo? Členy domácnosti, to je takový typický. Někdy můžete delegovat prostě to, že potřebujete dojít na poštu, no teď tam pošlete manžela, jo? Nebo prostě potřebujete nutně už opravdu jako uklidit doma, no tak zadelegujete děti, jo? To jsou takový věci. To je taky delegování, tak zkuste využít víc delegování, zamyslet se nad tím, co všechno vyšlo předat dál. A potom je tam můj oblíbený kvadrant, to je čtvrtý, to je nedůležitý a ani urgentní úkoly. Jo? Těch je nejvíc v životě a ty je potřeba nedělat. Teďka, jak to udělat, že jo? Aby jsme jako nedělali? Já mám takovou svoji metodu a prosím, doufám, že to neprasknete mému šéfovi, ale moje metoda, když mám podezření na takovýhle úkol, který mě přijde do mailu, tak já zkouším dělat, že jsem ho jako neviděla. Jo? A já vždycky zkouším a počkám pár dní. A ono se někdy to jako vrátí, někdy mi to někdo připomene a pak zjistím, že OK, tak to jsem to špatně vyhodnotila, to nebyla čtyřka, to zařadím někam jinam. Ale docela často se stane, že si na to nikdo ani nevzpomene. Jo? Takový typický příklad, jo? Potřebujeme nový report, že jo, super, strašně, a pak jako já ho jako zapomenu udělat a ono je to jako dobrý, ono se nic nestane. Jo? Tak zkuste, občas to funguje, ušetříte tím hromadu času. A ne, že řeknete, že jsem vám to řekla já. Máte k tomu otázky, je tohle hodně jako teorie, ale když se nad každým úkolem budete zamýšlet, kam ho dát, tak vám to trošinku pomůže fakt to napasovat a je to spíš o tom, že když to vyzkoušíte, tak potom to budete dělat automaticky, to není něco. Tak jdeme na další, to desáté pravidlo, to je Paretovo pravidlo, to taky určitě znáte, Paretovo pravidlo 80-20. Připomínejte si ho, na to se dost často jako zapomíná. A já tady mám nějaký příklad, jo? 20% zákazníků vám přináší 80% zisku. 80 problémů je způsobeno 20% příčin. To jsou jenom takové jako vzory, kde to všude platí. To Paretovo pravidlo platí jako všude, kde si vzpomenete. A hodně tohleto pravidlo zmiňuje Tim Ferriss ve 4-hodinovým pracovním týdnu, pokud jste četli, kde to vede úplně jako do extrému a zjistil, že vlastně se snaží vyhovět všem zákazníkům stejně. A že to opravdu nejde, jo? Protože když máte zákazníky, kteří jsou velký, přinášejí vám velký zisk, tak by samozřejmě měli dostávat víc času, ale jak už to bývá, tak takhle to nefunguje. Ty zákazníci chtějí všichni stejný servis. Jo? A je to na vás, aby vy jste si to vyhodnotili. A třeba když jsem přišla tady do této firmy, tak jsem zjistila, že tady je 480 zákazníků na 4 obchodníky. Jo? A teď tam nebylo žádné jako pravidlo. Teď ty lidi nevěděli, teď jim volalo třeba 100 lidí denně a nevěděli, co s tím mají dělat. Takže bez nějakého vyhodnocení, který zákazník přináší, jaký obrat, jak je důležitý, ty lidi by se jako z toho zbláznili. To prostě nejde. Takže i v rámci těch úkolů zkuste si vždycky vyhodnotit, kam to patří. Jestli je to těch 20% důležitých, pak je samozřejmě plánujete na dnešek, na zítřek a tak dál. A nebo je to těch 80 nedůležitých, který si tam necháváte někde pod čarou a vrátíte se k tím, když na nich třeba bude čas, když něco stihnete rychleji a tak dále. Jo. Tak, pravidlo číslo 11. Plánujte odpočinek, koníčky a rodinu. Já jsem to trošku nakousla v tom work-life balancu, co jsem zmiňovala předtím. Je dobrý si i do plánu tohleto dát. Zmiňovala jsem to v rámci těch přestávek, jo, mezi těma meetingama. To je takový typický bod.
ale fakt doporučuji třeba v online době psát si pravidelné přestávky třeba na oběd a dát si je do kalendáře, vybukovat si tam ten čas, abyste se jako nedostali do toho, že pak prostě fakt zjistíte, že jste nebyli ani na záchodě, nestihli jste se napít. Takže doporučuju. A hodně doporučuju si i naplánovat nějaký třeba koníčky. Pokud chodíte pravidelně, já nevím, hrát tenis, tak si to dejte pravidelně do toho kalendáře. Nechte si tam na to jako vyhrazený čas. A zkuste jakoby to tam jako nezabrat ničím jiným, jo? Nepřebít to. Často pak máme takovou tendenci, to jako, že něco důležitější, tak to teďka zruším. Jo? Já jsem se takhle poslední 3 měsíce přemlouvala vrátit se do fitka. Ale to nevadí. Zkuste to. Nechte si to tam a uvidíte. Můžu teďka doporučit skvělý podcast. Včera jsem slyšela poslední, předposlední Deep Talks s Martinou Viktorií Kopeckou. Přesně hodně se tam o tomhle mluví, tak kdybyste na to narazili na Spotify, tak na to koukněte. To je celkem zajímavý zamyšlení nad tím, jak často všechny ostatní upřednostňujeme a na sebe nemyslíme. No. Pamatujte si, že čas pro sebe není prokrastinace. Pravidlo číslo 12. Důležité. Vždy se snažte úkoly plánovat v souladu se svými hodnotami a vizí. Jsme to tam naznačili na začátku. Ta vize, to je ten kompas. To znamená, jestliže si dáváte na plán úkoly, který jsou jako v rozporu s tím, co máte ve vizi, a je toho většina, tak samozřejmě tu spokojenost v tom životě budete hledat velmi, velmi špatně. Samozřejmě v každé práci je něco, kde jako oprus a nebaví nás to a není to úplně dobrý a musí se to udělat, ale mělo by to být vyvážený. Pokud pracujete někde, kde máte pocit, že to je v rozporu s hodnotami, já vždycky tady dávám takový svůj příklad, já jsem třeba dostala za svůj život jako marketák, dlouholetý marketingový člověk, tak jsem dostala spoustu nabídek pracovat do firem, které prodávají cigarety. Jo. A to je něco, co prostě je absolutně jako v rozporu s mýma hodnotama a vlastně jako neuměla jsem si to nikdy představit, že bych to dělala, přestože marketingově je to prostě nádherná práce, tak jenom dávám to jako příklad. Je lepší to nedělat, pokud samozřejmě vás k tomu nedovedou okolnosti, jo? No, taky vždycky jako závisí, ale pokud děláte něco, co je fakt dlouhodobě v rozporu s hodnotama a s vizí, tak je to jako blbý, protože vás to strašně psychicky ovlivňuje a ať to chcete nebo nechcete, tak to na vás působí negativně. 13. pravidlo, takzvané zlaté pravidlo, zhodnoťte a revidujte. Jo. Každý plán musíte vyhodnotit. Bez toho se nedostanete v plánování tam, kam chcete. Věřím tomu, že vy už jste tady za touhletou fází, jo, protože to bývá na začátku, že člověk jako začne plánovat, jak jsem zmiňovala, pak mu to nevyjde ten plán a teď on už jako nezjišťuje, proč mu to nevyšlo. Neptá se, co jsem udělal špatně, jo. Nedal jsem si tam těch úkolů třeba moc, nebo nedal jsem si tam malou rezervu. Můžete mít prostě práci, která vyžaduje jako hodně ad hoc činností, na tom závisí další lidi, takže tam třeba je potřeba mít víc prostoru pro ty úkoly, které chodí opravdu za ten den. A opravdu se často stává, že ty lidi, že to je jenom o tom, že si to jako nevyhodnotí. Celý život se furt něco učíme. Pokud se budete učit i v tom plánování, tak to plánování vyvedete k dokonalosti a budete vědět, že to je úplně jako smysluplný. Bude vám to dávat smysl. Hlavně najdete to, co vyhovuje vám. Jo? Najdete to, co vám vyhovuje, jak v čem se cítíte dobře.